tak tu sedí mladý pán, kterého chci strašně moc rád přivítat na našem pořadu. Tento pán se jmenuje Michal Kramář. A k němu ještě mohu říct si spoustu věcí, jak jsem mluvil tady k Ivanovi, tak ty samé slova platí i o něm. Michal je nejenom básník, knihovník, nevím, jakou funkci má knihovně v Táboře, ale v první řadě je to můj dobrý kamarád a můj dobrý člověk. Já jsem mu při křtu své knihy již poděkoval, ale děkování není nikdy není dost. I já mu chci dneska poděkovat za to, že tady vlastně můžu sedět. A potom, když se podívám tamhle vpravo, tak tam vidím i další dobrou duši, kterou jsem měl tu čest potkat ve svém životě. A to jsou lidé z rehabilitačního střediska nebo zařízení ústavu z Košumberka. Pánové, já vím, že to je vaše profese, ale vydáváte lidem daleko víc. A za to obou dvou nebo další pán, nevím, a paní, jsem tam teda tu čas neměl v rámci potkat, bych vám chtěl ještě já za ten obrovský houf pacientů poděkovat za vaši lidskost. Protože já vám strašně moc děkuji.